Takže čus lidi, já vás zdravím, tady Šmelo Andrew a dneska budeme reagovat na The Mac v Rap 2025 Casting Praha a máme tady sebou JBho, minulého semifinalistu The Mac v Rap. Čau, já vás zdravím a jsem zvědavý, co tady dneska uvidíme. Jdeme na to určitě reagovat a budeme určitě upřímní, protože od toho jsme tady, takže koho zajímá náš názor, tak si to pust, koho ne, tak si to nepouštěj. Prostě lehkost. Tomu ver, bracho, takže jdeme na to a myslím si, že dneska to bude show. Jsme zvědaví, takže pojďme, pouštěj to, kámo, jsem zvědavý jak cip. Jdeme na to. Kámo, co na to říkáš, vole, že 1 000 000 korun je teďka, vole, vítězná cena? More, jsem z toho v piči, no já jsem to tušil, že to bude 1 000 000, víš, že poprvé bylo kilo. A kámo, popravdě, sorry, že do toho skáču, popravdě, myslel jsi, že bude tohle poslední, vole, The Mac v Rap? Já, než to řekli, tak jsem to nečekal, že dají poslední, víš co, jsem myslel, že to bude furt stoupat, ale když dali poslední, tak doufám, že to bude nabité, no, kurva. No já právě se divím, ty vole, že já si, jakože mega to má čísla, víš co, a z ničeho nic, že stop it, víš co. No, však já jsem nepochopil, že zastavili tak dobrý content, možná to byla jenom nějaká sranda nebo tak, ale asi ne, no uvidíme, no. Uvidíme. Vážení diváci, dovolte mi vás privítať v prvom castingovom kole. Poďme sa pozrieť, čo za talenty a netalenty nám hlavné mesto prinesie. Už v tomto kole si budou porotci vybírat soutěžící do... Sorry, že furt stopuju piče, ale ten humor, ten styl, bracho. Braško, to tričko ze sekače, ale jsou to frajeři, oni dva jsou zrovna frajeři. Já bych též jako řekl, že to jsou kingové. Já bych tomu dodal jenom jednu věc. Tohle triko jsem nosil do práce. Ale ne, jsou to killeři, jsou. A jaká práce to byla zrovna? Braško, já jsem rozený archeolog. Svýho týmu a soutěžící tak budou o krok blíže k 1 000 000 korun od KFC. A co bude za special gesta tady v Praze? Poví voiceover. Čau, já jsem Anet X a jsem speciální. Oh shit bro, tak to jsem nečekal, že to bude holka, kámo. Tež vůbec bych neřekl. To jsem čekal, že z Prahy, že tam bude třeba Elboy, kámo, jsem čekal, nebo Dorian. Myslíš, vůbec, kámo, no já jsem čekal, jakože, a je tam Anet, a dobré, ale však dobré. Víš, co jsem si myslel, kámo, že třeba jak byli někteří právě ti účinkující v porotě, jako byl Sergej, kdo tam byl ještě Dolar, tak právě, že se budou opakovat, víš, že když tam nebyli, tak je tam zase dají, ale očividně ne, no. Jako dobré, že tam je holka, super, jsem rád, jsem zvědavý, no. Jsem zvědavý na jejich názor. Super. Nemám co dodat, Roman už všechno řekl. Po roce v Praze. Mám ráda, když jsou věci raz, dva, necháš mě čekat, tak nazdar. Na mě jsou věci jenom custom, baby, věř mě, můžeme si jásat. Anet X, aktuálně nejvýraznější ženská interpretka u nás. Po úspěšném albu Koukej se mnou, na kterém spolupracovala s DJ Nobody Listenem, vyprodávají kluby po celé České republice. Za uplynulé roky si připsala řadu hitů s největšími jmény současné rapové scény, ve kterých spojí... Kámo třeba teď říká, že ta Anet X, jakože jo, ona je úspěšná, to já vůbec, její hudba je po piči, akorát ji neposlouchám, ale dobrá, ale třeba, že teď vydala nějaký album, nebo že teď má nějaké hity, já třeba ani jeden hit od Anet X neznám. Přímo jsem to chtěl říct, kamo. Vůbec. Jsem slyšel maximálně tak jednu její písničku. No, jako třeba to, no. Tím to končí, kamo. To je máš, kamo, no. Ale jakože třeba, jakože já nepopírám, že je slavná, je, ale já jsem třeba fakt nic neslyšel. To jsem chtěl jenom říct. Taky ne, asi máme jiný styl jenom. Já vlastně jsem slyšel jeden track a to bylo s Nick Tandem, ne? Jestli se nepletu, docela taká, nevím, docela to vybouchlo, mám pocit. Tak to jsem neslyšel, kamo, vůbec nevím, fakt nevím. Nevím, ale slyšel jsem jeden track, ale myslím si, že to je zrovna od Nick Tanda, piče, takže... Asi jsme pozadu, musíme to napravit potom. Jsem zvědavý, jaký bude mi teda názor. Světy obou žánrů. Já se těším moc. Upřímně jsem z toho docela jako natěšená, ale ve stejnou chvíli to absolutně těm lidem jako nezávidím. Myslím si, že to musí být fakt strašně těžký. Já bych to na tom místě nezvládla, takže... Já vím, že to furt stopujem, kámo, ale jaké jsi měl pocity, kámo, víš co, když jsi tam byl, ty víš, jak to tam je, kámo. Bráško, já už si myslím, že teď, když někdo
udělá něco, co se vám nebude líbit, ale bude to OK, já už budu vědět, že to tak vůbec on nemyslel a myslel to jinak, jen to tam trošku dojebal. Chápeš? Protože jde hodně o to, že ty jak tam jdeš rapovat, tak ty máš přichystaný úplně jiný projev, který chceš dát. No. A potom jak tam jdeš, tak to dáš úplně jak jiný No to je mi jasné, to právě jako, že... Že málo komu tam zůstane ten projev, s kterým byl připravený, chápeš? Yes, chápu. Málo komu. Dobré, jdeme dál, pičo, jdeme ať dál. se nezastavujeme furt u Anet X. Reflektory jsem home, teď je moje safe zone, sobě už je černo. Chodíme šerem tam, komu zaplní flex, už je hodně znám, všude furt ten samej V této epizodě Anet může vrátit jednoho soutěžícího zpátky do hry. Její unikátní přístup k tvorbě a odlišný pohled na rap umožní zpestřit výběr naší poroty. Tak si myslím, že se budu řídit nějakou prostě jednou věcí, nevím vůbec, co to bude, jestli to bude jenom jako nějaký vibe toho člověka, nebo to třeba bude něco, čeho si, já nevím, nevšimli ostatní, nebo ten talent je taková věc, která je rozpoznatelná hned, ale pokud tam není píle, tak je ten talent vlastně úplně... Nechce mi skipnout, docela mě nezajímá popravdě. Nebo zajímavá její proslov, asi bych to normálně... Pičo, jako, sorry, ale na to nemám náladu. OK. Vás tady vítáme. Vítáme tady nováčka, co se týče porotování. Rád soudíš lidi, seš tu správně? Moja obľúbená disciplína. Budeš přísnej moderátor, přísnej porotce? No co říkáš na to, že tam je Pilsi, pičo? Kámo, po piči, že tam je někdo nový určitě, to je bomba. Jsem zvědavý na jeho názory a říkal, že bude přísný, takže uvidíme. Kámo, jen od pohledu, vole, vidíš, pičo, si myslím, že jim to dá pěkně sežrat, kámo. Jako těžce. Asi jo, určitě, ale kámo, počkej. Co se týče celkově poroty, tak jsem si myslel, že tam bude, nevím, že tam bude někdo jiný, víš co třeba už, jako by mohl tam být třeba, nevím, Izo, Ektor, ale víš co, to je zase Separ. otázka, možná dostali nabídku, ale zase víš co. Jako asi jo, je to možné, ale jakoby... Už tam nejsi ty v porotě. Kámo, jebe ti. Hej, musím říct, kamo, že Ektora bych tam fakt ocenil třeba jo, v té porotě, brako. Ektor, Hej, to by nebo bylo... Izo, nebo někdo, kurva, nebo... Ne, ale jakože každopádně i tak ta porota je po piči, víš co? Ale jako kdyby tam byl jakože někdo nový, třeba Separ, Viktor Šín, Ektor, nebo někdo, po piči, kamo. Já jsem jasně pro Ektora. Necháme to asi tak, ako to bude, tak to bude. Z druhej série tu máme Robina Zúta, môjho vlastne rivala z poroty, že jo? Je to tak. Vidíš, teba sem vybrali znova a bohužel tu na trapný moderátor. Jak sa tešíš na opakovanie svojej role? Ale jsem na to zvědavý, je to nový v tom, že vlastně poprvé uvidím vystupovat takhle naživo. V tom našem ročníku jsme vybírali z těch videí, takže se na to těším. Budeš nějak jinak vyberať, alebo zmeníš nějak svůj přístup, než keď si naposledy porotoval? Kámo, zas na výhru jedeme, jako v tom ročníku, co jsme byli spolu. Let's go. Easy business. Anet už má nějaký zkušenosti v tomhletom. Co tady dneska hledáš? Kdo bude postupovat? Sama sebe, nevím. Kdo bude za tebe postupovat? Někdo, kdo mě nadchne, nevím, asi uvidíme. Doufám, že to bude jednoduchý v něčem, protože doopravdy to není easy vlastně vybrat. Dostala si nějaké rady vlastně od minuloročného Special Getsa? Nobodyho? Ne, ale myslím si, že kdybych se ho zeptala na radu, tak by mi řekl, že nespívám. Pekné od něho. Dobrá rada asi. Ne, dělám srandu, pičo. Pokračujeme dál. Máme tu samozřejmě OG porotce z minulého roku. Jdeš do toho znova? Bavilo tě to? Jasné. Tak jo, díky moc. Tohle byla porota. Jo. Ej, kamo, to bude jak naše dnešní reakce, vole. Dobré. Ne, bavilo ma to, Braško, samozrejme, však ináč by som tu nebol. To věříme. Tohle byla porota, pojďme se podívat na prvního soutěžícího. Let's go. Čau, já jsem Matt, jsem tady po druhý. Kámo, však to je ten, vole. Tož to pivo! Je to, ne? Je to on. Ty pičo ti jebe, kámo. Ty kokos, ej, my jsme ještě ani nezačali, vole, a už mám normálně tlaky na hlavu. Dobré, tak nechal se Jdem na to. Přijel jsem tady pro takovou jako druhou zkušenost a nechci úplně jako, aby se mě lidi pamatovali jenom kvůli to pivo a myslím si, že jako je ve mně víc. Já jsem psal, že bych vzal přítelkyni do Ameriky, tak asi to, nebo nějaký výlet obecně bych chtěl podniknout a potom nakoupit nějaký vybavení. Braško, ale ty kasiár? Zajebal, ne? Já se v tom nevyznám, kamo, nevím, co to je. Mně to připadá, že to byly hodinky z New Yorku.
já nevím, já nenosím hodinky. Já to říkám furt, dokud nebudu mít na rolady, tak si žádnou hodinky nenasadím, kamo. A proto si dáme Blackwood. Teda ne Black Squad, sorry. sorry, Blackwood, zdravím. Není třeba do studia a něco jako ušetřit na ten důchod, ať mám něco. No připravil jsem si, takovou melodickou flow a klidný rap bych to nazval, jako já upřímně jako rapovat moc neumím, si myslím, ale tohle mi přijde, že mi docela... Počkej, nic proti, kámo, typek řekl, že moc neumí rapovat a šel do soutěže, kde se hraje o 1 000 000 korun. Právě si tam dej s tím, kámo, že to neumíš, tak... Chápeš. Jako... První říkal, že by zebral přítelkyni do Ameriky, nebo co? A teď kámo zajebal, že neumí rapovat. No hlavně zajebal pičo, že chce našetřit na důchod, tak doufám, že mu to vyjde, vrcho. Kámo, ale jako pozor, já jsem zvědavý na něho, jako to je typek mega dobrý, jako tak jo, na pokec. Prostě toč to pivo. Forever. Já si myslím, že to zabije, kamo. Kuku. A počkej, ty Čau, já jsem Matt. Ty si tu bol? Já jsem tu bol, no. Tomu ver. A došel jsem bol i u tebe dokonce. Presne tak. A bol si v posilke dneska? No dneska jsem to nestíhal, v 8:40 jsem přišel, to je na hovno. Kukus král, pozor, to je velký kaper. Okay. Ty si tak tancoval? No a už nebudu tancovat, já jsem se poučil loni. Prečo? Bráško, naopak, máš právě tam zajebal nějaký tanec, to je chyba. Však to bylo jediné, co ti šlo. Ne, sranda, bro. No nevím, tak jste se ze mě dělali prdel loni. To neber, že jsme si dělali prdel. Ne, nedělali. No já vím, já si to pamatuju, že to byl on. To práve, že on tak nastrihal. No jasně, no. Takže... Já cením, že počúvaš a že tvoj vzor je ICL. No já jsem se právě chtěl vzít i tričko, ale neladilo mi to s tou košilí. Extrémní pán, kámo. No právě v tom bych měl jako ten... To by som ťa hned bral do týmu. Tak to jsem posral. No já to mám v batohu, tak mám se pro ně ještě dojít, pro to triko. Choď, kľudne. Ne, můžu, jo? Pojďme rapovat. Ale ne, dobré, repuj. Brko v plicích, hulíme gas, takže nemáme stres. Noční Praha bez peněz, na sobě United dress. Hulíme gas, sbíráme cash, řídíme Mercedes-Benz. Je to fakt zlé, kurva shake ass. Brko v plicích, hulíme gas, takže nemáme stres. Noční Praha bez peněz, na sobě United dress. Hulíme gas, sbíráme cash, řídíme Mercedes-Benz. Je to fakt zlé, kurva shake ass. Před očima cash a není možný se ho chytit. Chci jen pís a hulit kaly. Trávit chvíle sami, temný sny o věcech, co by se ti nemuseli líbit. Chtěl bych ti dát sebe, ale nemůžu. Moje výška jako zbraň, zmrt je vysoký. Hudba je for fun, nikdy nebyl to můj cíl. Celý skvot je hafo, máme skéro libový. Celý život v Česku, v ruce pivo. Jo? Já tě berem, brácho, pohode. Let's go. Opiči. United. Všiml jsem si jedné věci a to je ta, že kámo, on tam byl a říkal, že to pivo a tak divně tam tancoval a to úplně, on tam říkal, že si z něho dělali srandu, tak teď to zahrál úplně na vážno, kámo. Úplně na vážno, že vyřídí Benz a že Noční Praha a takové, že už to úplně asi ho sralo, že nějakým způsobem si z něho dělali srandu, nebo ne, že srandu, ale že on si připadal být jakože nějak směšný, tak teď tam zajebal úplně jakože vážnotu, kámo. Jo, souhlasím, kamo, ale malinko mi tam vadila jedna věc, byl takový monotónní, měl furt stejný rytmus, jo, že to bylo jak pohádka, bracho. Ale musíme si uznat, pičo, s porovnáním, co minule zajebal a teďka, kámo, za mě... To je mega postup, kámo. Je tam posun, jak cip, pokračujem dál. Ty, není stres, Mercedes, všetko přesně, tam bolo. Do prdele, přesně. Si vedel, že tu budem, že? No nevěděl, ale mělo se to stát. Môžem zobrať aj prvého hneď? Berem Určite. ťa. No ale počkaj, však čo keď si on ho vybere? Jaj? On si bude musieť vybrať, že kam Toto sme pôjde. sa bavili. Přemýšlím, kámo, minulý rok, Piči. v tom posledním ročníku, ty vole, kámo, si byl jako to. No já jsem chtěl předvíst něco serióznějšího letos, já nevím, jestli to Dobrý, bylo a že vole, serióznější, tady to bylo ale... seriózní úplně, jako. No tak let's Najviac go. serióz. Já hrozně respektuju, že to dáváš po druhý, to je hustý. Ale jakoby jenom jediná poznámka, tak je jakoby postoj vlastně tvůj. A vlastně bych hrozně tebe chtěla vidět třeba klidně u toho repu sedět, anebo tak. No já jsem si říkal, že by to bylo mnohem lepší, fakt, že jo, Fakt? jako, jo, já bych se cítil mnohem... Já bych tě Mně hrozně se to chtěla vidět právě jako líbí. sedět, Nebo tak ležet jenom možná. jako do budoucna. Jinak klidně předávám slovo dál. Teraz jdem ja? To by bylo jaké nudné, že? Co by tam dělal? Kdyby seděl jak pipinka uprostřed stage a kde jsi viděl rapera na nějaké akci, kámo, normálně sedět na židli a rapovat. Ale já si myslím, že on je zrovna výjimka, že mu by to sedlo. Že bracho, on by si tak sedl, kámo, že by to právě sedělo, bro. On si tě bere stejně. Akože napríklad mne to nevadilo, ten postoj, hej?
Ani mě. Ale ono to je takový jako uzavřený, prostě já to jako vím, no, že to je jako... Dobrý to je, vole, to je kámo ta košile, velký chlap, more narvaný v malý košile, vole, to bys měl repovat jinak, vole. Akože dobre, tak nebavíme sa teraz o handrách, ale možno to je súčasť jeho persony a mne to spolu ladilo. Fakt moc, mne sa jako páči, jak sa hýbeš, jak rapuješ a všetko, takže... Ale preto si ťa nevyberám. Dobře. Takže ideš ty. Hele, za mě jako tím, že tvůj vzor Patrik Love ICL, tak vlastně to celý dává smysl pro mě i ten projev. Jestli tě neveme Pilsí, tak tě klidně vemu já do týmu. Necháme na teba, vyber si koho chceš. Tak tím, že si vlastně se ozval první ty, tak já půjdu k tebe. Po piči, brácho. Myslíš, že to je jako třeba tenhle, jako, co předvedl jako na postup? Jako svého názoru, víš co? Kámo, asi ne. Počkej, ale vlastně, když to tak vemeš, tak vlastně to je úplně, jakoby, úplně první epizoda. A úplně první člověk. Ale za mě to je kulo jak chci, víš co? Jakože ten rap, jako dívej se tak, oni asi už ví, že to nevyhraje, jo, tak to řeknu upřímně. Ale jako třeba ho je zaujímala, zalíbila se jim jeho osobnost, chápeš? Jo, třeba. Jako jo. Proto tam třeba chcou, chápeš? Nejde v dnešní době jenom, jako jde o ten rap určitě, ale třeba to osobnost. Já si myslím, že další díl to právě ještě prodá jim. Uvidíme. Uvidíme. V tomhle souhlasím s JBem a určitě je to první kolo, kamo, takže já si myslím, že si zaslouží postoupit aspoň do dalšího kola, kamo, a uvidíme, co potom. Já neříkám, vole, že to není na postup, ale myslím si, že tam budou lepší frajeři. No já si zase myslím, že tam budou, kámo, i horší. No tak to samozřejmě, na ty se těšíme, na tyhle loupáky, vole. Díky moc. Děkuju moc. Mám prvého, hneď prvého, to som nečakal, že to takto dopadne, ale... Dobre, čau. Ešte další 4 a hotovo. Takže Matt, prvý súťažiaci, prvý postupujúci rovno, jak sa cítíš? Já jsem právě jako si nebyl jistý, jestli to, že jsem první, jako mi nehraje úplně do karet, ale ve finále to bylo dobrý, takže mám radost. Okay. Tým Pilsí, jaký máš vzťah s Pilsím k jeho tvorbe? Upřímně, já jsem v životě neslyšel žádnou jeho písničku, nebo možná jo, ale neposlouchám, ale snad to neuslyším. Prorážko. Zabil to král, Píťo, hlavně, že jde k němu do týmu. Ale dobré, ale hlavně, že postupil. Aspoň upřímnost, víte jak. Ty kokos král. Slyší, ale jako... Určitě to uslyší. Ale jako byl moc sympatický, takže jsem rád, že jsem u něj. Doufám, že to neuslyší, ale nahrajem to na kameru. Však to už má 170 000 views, tak jak to nemůže slyšet, ty kokos. Ale jo, Zábel je to pán, proto si ho vybrali, kamo, říkám osobnost, brachu, to tam je potřeba. Že to dokáže prostě prodat ten frajer. Shout out, kámo. Jak se jmenuje, Matt? Matt, bracho, zdravíme tě, Mete. Určitě mi jako předá super zkušenosti. Rytmus vyzeral, že bol akože dosť interested v tvoju košelu, že by ju možno odkúpil. Za koľko by si ju Rytmusovi dal? No tak tím, že jako je to Rytmus, takže asi veľa. No, jasne. Takže já vás zdravím, jsem D-Tray, je mi 22 let, pocházím z Varu. Přihlásil jsem se proto, protože jsem chtěl ukázat, co mám v sobě. Uvidíme, jak to dopadne, no. Asi bych si postavil studio určitě a zainvestoval bych to do hudby. Když to tréma, no, ale jinak věřím si, určitě. Mám melodický rap připravený. Track, který jsem dělal rok zpátky, jsem připravený. Jestli to je melodické, jsem zvědavý, jestli to bude mít autotune nebo bez. A jako je to jedno, jenom jsem zvědavý na to, jako no. Jestli to bude mít z autotune nebo bez, kámo. Jo, tak já jsem tady zvědavý, víš co. Budu extrémně cenit, když tam někdo přijde, taky repospěv bude dávat a bude to dávat bez autotunu a pěkně, tak to budu úplně cenit, kámo. Jakože s autotunem to je pohoda, úplně na pohodu, ale bez autotunu, kdyby to někdo dal, že zaspíval nebo zarepoval, jakože zpíval, by bylo po piči, kámo. Zdravím. Ahoj. Zdravím. Já se jmenuji D-Tray, mi 22 a jsem z Varu. Budeš zpívat nebo rapovat, že tady máš? Mám to tak jako namixlý trošku. To je můj track, který jsem udělal před rokem, takže... I s beatem? Jo. Hezké, OK, let's go. Cením, že tvojím vzorom jsou tvoji rodiče. Big up. Ej, nechtěl jsem nad tím přemýšlet, furt mi brní brain. Ptali se jak je mi tak jak máme být. Hraju COD, slyším lidi říkaj get. Mezi váma se už cítím trochu dead. Trochu mrtvej, ale furt nehasím drogy, nedrž. Kámo, zopakuj to, co jsi teďka zajebal. On zněl trošku jak Robin Hood, ne? Kámo, mi to tež přišlo právě teď. Že jo? Kámo, jak jsi mi to řekl, vole? Jo, trošku mi tak, a to je taky hlas, on jako ne, že kopíruje, ale tak mi to trochu znělo. Ale jakože fakt zněl jak Robin. Jo, no. Doufám, že ho vybere.
Chceš něco tomu říct? Asi nic, jenom že má čepku jak Jarofitka. Šel s náma kroky, ty smrdě neví, co jsem musel prožít za ty roky. Pořád střílím to jak Uzi, Uzi. Pořád střílím ty bary jako Uzi. Jedu cruising. Chceme žít, chceme doma mít jacuzzi. Sleduj. Já cítím chlad, tak furt jen kilet. Kila na kila, už nevidím, kde oni byli. My nemusíme řešit tyhle debily, nemusíme řešit, že mi nevěřili, nedokází sile. Jako žereli, bere do vily. Pičoši, že sorry, že to do toho skáču, kámo, ale frajer, co tam zajebal? Sebevědomý, vole, zajebal totální tam flow, kámo, ta melodie tam je. Dobre to je, no, s pičo. rapem, kámo, Dobre, jako, no. nejsem žádný zpěvák, ale ty kokos, až jsem se z toho udělal pomalu za chvilku. Vůbec se ti nedivím, bracho, že jsi to stopil. Jako fakt, tohle to bylo fakt jako pecka. Dobre to je, ale se nepostupí. No, dost dobrý. No, tak preto ber. Beru, no, asi. Se líbilo jako všechno vlastně. Jak intonuješ, frázování dobrý. Je vidět, že už vole si toho asi napsal víc, jak jsi nechával tam pauze na to, aby se nadech a všechno. Za mě jako velmi dobrý na to, že vlastně nemáš tune tady. Jako ve studiu si myslím, že by se z tebe dalo vymačkat. Velký dobrý. Jako z Patrika. Takže za mě máš u mě dveře otevřený, jestli chceš ke mně do týmu. Děkuju. Pravý opak toho minulého, kámo, tenhle ten typek měl strašně dobrou flow. Měnil rytmus, kámo. Jako fakt tady tohle se mi líbilo, ty vole. Jsem zvědavý, kdo si ho vezme. Já si myslím, že si ho vyberou všichni. Yes. A on si bude muset vybrat. Asi. Yes. A koho si myslíš, že vybere? Já si myslím, že si veme buď Robina Zuta, anebo Rytmuse. Já si myslím, že Pičo si vybere toho, Rytmuse. Ale uvidíme. To byla dobrá bublanina. No, to byl taký starecký prd. No brácho, cením melodické linky, aj tie zmeny, to znamená, že pestrosť. Nebolo to úplne pre mňa 100%, ne? Niečo mi tam chýbalo. Že som cítil z teba, keby to bol pokus o to, aby to bolo dokonalé, ale... Sorry. A teď si řekl, aha, takže Rytmusovi nepůjdu, srač mě Pičo to nasral. Počkej, tady Rytmus řekl, že to cítí, kdyby to nebylo 100%, že se snažil to udělat 100%, ale kámo třeba doma, když to trénoval, to je z moje zkušenosti, že když to doma trénoval, já vím, že to bylo 100% a tam to ztratilo trošku hodnotu tím, že měl stres a nedával jim to tolik sežrat. Jinak jako si ale myslím, já jsem to dobré. myslel tak, kámo, že ne, že bych ho zesměšnil, já jsem to myslel tak, že frajer jakože víš co, všichni ho tam chválí a tak a Rytmus děje z ničeho nic. No brácho, zajebal si to jako něco v tomhle stylu. Jako... A on si řekne, tak tobě do týmu nepůjdu. Právě, že by měl, když mu já vím, řekl, to, že ale to chápeš, jak jsem to myslel. Jo, vím. Tam nebolo, vieš, čo myslím? Chápu. Neviem, či to mám brať, že si mladý, neskúsený, ale každopádne, kámo, keď budeš praktizovať, extrémne makať, tak ako máš to tam. Ďakujem. Mne na rozdiel od Paťa tomu nechybalo nič a podľa mňa si výborný aj takto naživo. Keď si nevybereš jeho, hlasím sa aj ja potom. Ďakujem. Hej, já si myslím, že už postupuješ tady určitě, takže si vybereš a já se budu hrozně těšit, až tě uslyším jakoby s tunem, nějakým pořádným, to bude úplně... To je věc, že on byl vlastně, normálně, že bez tune, bez ničoho. Hej, a jakože až normálně mám triky s tunem, ale tady jsem si nechtěl. Ale zaintonoval si to perfekt, prostě. Takže se těším, to bude super. Děkuju. Jsi hrozně sympatický hoch. Je, ne? S pekným príbehom. Ja by ho vykuroval. Pozor, napadník. Nemá přece Nobodyho? Ne, oni spolu chodí, ne? Ne, jo, vole. Já vůbec nevím, kam jestli ona s někým chodí nebo nechodí. Já ji z vás znám. Kámo, však to je jasný pár, jejich, ne? Kámo, však to Kámo, bylo i na nevím, začátku, vole. proč by tam byl Nobody? Ale jo, ale oni jsou spolu, mám pocit. Já to najdu. Sorry, Tak o tom nevím, kamo. Tak počkejte chvilku. Já to najdu, pičo, automaticky teď už. Jsi zavolal domů ještě, já Tak se asi musíš vybrat, Bejku, jestli chceš tady k němu nebo ke mně. Tak já si beru Robina, protože... OK, protože on je Slovák a stejně bys mu nerozuměl, co ti říká. Jsem si myslel, že si vybere Robina teda. To byl můj kamo typ od začátku, ty vole. On tak, kamo, nevím, tím vibem, kamo, asi. Fakt mi to sedlo k němu. Jo, já jsem proto říkal, že když se ho budou chtít vybrat všichni tři, tak se bude buď Rytma nebo Robina, no. Yes. A jak říkám, jak jsme řekli na začátku, vole, že zněl ještě jako Robin Zoot, tak jsem si řekl, jo, ať tam jde, vole, nevím proč, hned mě to tam utkvělo, no. Dobré. Tak vítej u mě. Můžu tě podat ruku?
Jasný, let's go. Čau, a čo Cením. říkám? Měj se. Ten bol dneska najlepší guys zatiaľ, akože za mňa. No, však to je tvoj názor. Najlepší. OK, takže D-Train, prvý účastník týmu Zoot, jaký máš ty vzťah? Od JBho jsem teďka dostal distrek, že to radši nemám říkat, ale napište mi prosím do komentáře, jestli spolu chodí, prostě mě to zajímá. Dejte nám info, jestli víte, po případě budeme rádi o další informaci. Zdravím, já jsem Vladimír Šamanský, vlastním jménem Dominik Rozporka. Vladimír Šamanský je umělecký jméno. Teďka, co budu vlastně vystupovat, s čím budu, tak to je v podstatě. Bracho, já nebudu soudit knihu podle obalu. To jsem... Já budu soudit knihu podle obalu, kámo. A myslím si, že typek bude, já to předpovím, jo? Zkusím to. Já si myslím, že typek bude takový, že jedeme, takový si myslím, že bude. Kámo. Jo, myslím, že bude takový, jedeme, je takový úplně. Uvidíme, ale jako samozřejmě uvidíme. Já si myslím, že to bude kamo monotónní úplně. V podstatě jako za mě hardcore funky, ale zároveň je to i v podstatě... OK, beru zpět, JB měl pravdu. Hardcore true school, ale je to tak jako v podstatě samozřejmě tím pádem i true school a funky. Byl bych rád, jestli je to mým cílem, to rozhodně, ale jako především jako mi jde o to se nějak zúčastnit, protože mi to baví a rád jako rapuju, tak... Vlasy, kámo, 10 z 10. Promiň, ale... Bro, musel jsi to fakt zrobit. Řekl ten, co tady byl more 15krát na hajzlu, aby si spravil vlasy. Ještě než jsme začali. Jinak, by the way, frajer přišel a zeptal se nás, máte hřeben někdo, prosím? Rád bych zarepoval jako naživo po delší době a nejvíc obdivuju v podstatě Smeka a Rytmuse. Základní kámen rapu jako Rytmus, jo, že jeden jako z prvních a jako vnímám ho tak jako základní rapový kámen. Čau, máš Vladimír Šamanský. OK, Robin. Ahoj. Zdravím. Jak se jmenuješ? Vladimír Šamanský, uměleckým jménem, vlastním jménem Dominik Rozporka. Môžem sa spýtať, že ako vzniklo to umelecké meno? Bráško, ty si extrémní zjav, to cením. On je šamanský, on tam bude vyvolávat moje demony. Ale ne, jakože mi fakt jako taky, že on má úplně jiné jméno, jakoby svoje vlastní, a umělecké má úplně taky jiné, jakože jak to napadlo. Teď jsem zvědavý, co řekne. Jo, ale absolutně, že úplně, jak kdyby to nemělo nic společného s jeho jménem. Asi mají něco spojitostí s Lucí Bílou. Nevím. Protože Lucie Bílá taky se nejmenuje Lucie Bílá, ne? Jak říkalo to umělecký jméno, nevím. To jsem myslel nějak, ty vůbec nevím, jak mě to napadlo v karavanu hodně dávno. V karavanu? Počúvaj, buď dobrý, ja by som ťa chcel. Jo. Takže som strašne na to, ak to budeš cítiť, že hudobne, tak si za mňa úplný zjav pán. Kam chodíš holičovi? Z Dohánka, vole. Hej, přímo jsem to říkal, kámo, že to si všimne prostě. Já jsem to věděl. Však to je jak paruka z 80. let. Tak u holiče jsem jako nebyl dlouho, to je pravda. No, to je vidět. Ale jako mně se to líbí, jako mě... Samozřejmě nehejtuju za vlasy, jako jo, jako nemyslete si, jako dělám si srandu, jo. Však koukněte, jaké on má vlasy. Jo, ať si každý dělá, co chce, to byla sranda. A koukněte na mě, vole, já radši mám čepici, abych ukázal svoje vlasy, takže vůbec žádný hejt. Pohoda, já jsem se přes rok nestříhal, takže... Bráško, to extrémně cením. Jako vypadám, jako, mně se líbí, jak mám jako takový ty vlasy víc, jako nevím, jak teďka vypadám, ale někdy vypadám fakt jako slunce. Jako, no. Vyzeráš jak frajer. Za mňa vyzeráš jak frajer. Ja som mal také vlasy minulý rok v pohode. A děláš nějakou práci? No, tak teďka v podstatě podcestuju na práci. Ale jakože myšleno do ciziny. Braško, jo, dej to tam zpět. Ukáž. Já nemůžu, jej, fakt. Ale jakože myšleno do ciziny. Jo.
Hej, tak ten synek je tak zhulený, bracho, nebo já nevím, čemu on se směje. Ne, bracho, není, si myslím. Jen má svůj vibe, kámo. Já bych ho nevzal do týmu, Jo, z důvodu toho, kámo, že co tam zajebava už hned na začátku, kámo. Tak ne, hej, s tím kecat, bracho, tak chci pam smíchy, vole. Sorry. A chci jet s tebou, kámo, ty jsi taková veselá kopa. Akože budeme veľmi licitovať. Let's go, ty Buď dobrý, bracho. Aj. Ještě taká otázka, aj bereš nějaké látky, ale tak? Já říkám na internetu, jako někdy, jo, takhle řeknu, jako zelený čaj, jo, ale jako víte co, jo. Mariánka. Jo. Ej, já ti říkám, že ten frér tam je prostě na něčem, kámo, co není normální. Kámo, já si myslím, že tam je jako černý agent, kámo. Že tam není jenom z důvodu toho, že vole jde repovat. Já si myslím, že tam je něco jiného. Ale uvidíme. Ty vole. Extrémní šéf. Zóna pohody, brácho, zóna pohody. Šéf. Jak člověk myslí, tak jedná. Tato pravda je málo komu jasná. Je třeba se na chvíli zastavit, reklama na jídlo ti chce podvědomí nastavit. Zamysli se, pochop, že tak fungují reklamy, které ti udělají úsečku do hlavy. Ta úsečka je dlouhá podle tvého vědomí a přání. Pokud chodíš do obchodu, tak se ti může splnit zadání. To, že tvé přání podpořila reklama, ti jen tak nedojde. To je jak divadlo. Ne, kámo, mi přijde, že tam zní jako ten smek. Docela ho tam slyším, nevím proč, ještě říkal, že nejvíc cení smeka. Že má takové ta. Asi jo, já si myslím, že bude taky úřvanější prostě. Ale no. kámo, popravdě, slyšel jsem jenom pár slov a jako čekal jsem to teda horší. Tak nech to. Uvidíme. Proto nepřiměj něco si novíš a jen nesvobodně. Někdy ale tohle stačit nemusí, je třeba zvyšovat své vědomí. Pozoruj svou mysl aspoň 30 sekund denně. Po nějaký době ti bude meditovat zábavně. OK. Tvořit reklamy, jebat reklamy. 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 Tvořit reklamy. To je král, ty vole, kámo. Kámo, excellent. Hej, to mě vyzulo normálně, kámo. Vypadl ti telefon, bracho. Tak jo. Ty vole. Tak to je zajímavý. To je zajímavé. Vieš, čo cením, že jak začala... Tady ta část mi trošku Eggyho. Mě to připomíná, kámo, Alzáka, kámo. Fakt mi to připomíná takového Eggyho, jako... Co se týče, že to mi to připomíná takového Eggyho, no. Bracho, v téhle části asi neřeknu nic, ale k té minulé, bracho, tak ten frér si asi narysoval hodně dlouhou sečku teda. No to asi Eggy nerad uslyší to, co jsi řekl, kámo, že on zní jako Eggy. Počkej, já to chápu, že to je tvůj nepřítel. Ne? Ne, tak jsem to nemyslel, že Eggy rapuje stejně jak on. Odveta. Ale že on kopíruje jakože Eggyho v tady tom stylu se mi trochu zdálo, nebo tak prostě něco mi tam slyšelo prostě Eggyho, prostě tak jsem to řekl. Jo, odveta. Takže, ty do píče kokoti. Hudba, jak začala hudba, začal si repot, si bol úplne iná osobnosť, hned to skončilo, do stotiny si začal smiať, úplne si mal inú náladu. To jo, no. Extrémne to cením. Však po takom výkone. No ja to teraz myslím vážne, ak by si chceli ísť ku mne, tak akože veľmi rád v mojom týme by som ťa uvítal. Javinko mi připomíná, bracho. Grinche. No, tak... Môže si vybrať samozrejme. Ne, vyber si, možno. No, já nevím. Ještě necháme dopovedať ostatných. No, asi tebe, no. Protože tady nevím, no. Jako, já nevím, tohle asi není smek, já ho moc jako nesleduju, ale smek to asi nebude. To asi nechceme jako bratranec. Ne, rytmus je radši, to je jistota. Ne, Bráško, počkaj, vypočuj si všetkých, lebo oni ti môžu teraz prehovoriť do duše a povedať ti niečo, čo ťa Kámo, já si myslím, že už to je ohrané furt dokola, Jako vole. počkej, jako zase, dívej se, teď si tam vemou takové, jo, chápu, že tě hned, jako ta osobnost mě tě to nutí si ho vzít, ale kámo, chápu, zase ale... je to repová show, ne bizarně, a nevím, kámo, no, já bych ho nevzal, jakože sranda, určitě bych mu řekl, ať jede, nejsem po roce, nehraju si na to, určitě bych mu řekl, ať jede dál, ať repuje, že prostě má taky ten veselý mood, který může lidem předat, ale jako ty kokos, zase, nevím, no. Tečík. No a dobře, tak si mi představte, já nevím, kde je vlevo teďka úplně. Jo, ahoj, a ten úplně vpravo to bude asi, nevím, holka. jako...
To je holka. Ten úplně vpravo. No to jo, ale... Já jsem Luka. On je v tranzici. Ten úplně vpravo je holka. Přesně. Hele, Ruský tranzici. Chápeš to, kámo? On řekne, že jeho idol, kámo, Smek? A on neví, jak vypadá? What? To podle mě myslel sarkasticky, ale hodně špatně. Kámo, já nevím, co od něho mám čekat, od toho frajera. Jestli to je sarkasticky nebo ne. Kdo by věděl, co od něho čekat? To je true asi. Dobré, jdeme dál. Já mám pro tebe dobrou zprávu, že mě si vybrat nemůžeš, takže se mnou to přetrpět nebudeš muset. Ale bylo to takový divadelní, zajímavý. Úplně, je to vlastně velmi zajímavý, jakože fakt si jel úplně... Možná až artistické. Jsem z toho trošku v šoku vlastně, ale líbí se mi, že to bylo tak expresivní. Dobrá práce. Jsi v tom moc hluboko, že? No, tak jakoby to je můj rap z alba. Chyby systému. Máš album, ktoré sa volá Chyby systému. Kámo, to teda. Je to na Spotify? No je to na Spotify, na Apple Music, to dá taky kupovat třeba. Keby si nechcel ísť Paťovi, môj tým je ti otvorený stále. Jo. Ešte ma zaujíma, že príčina, prečo si začal rapovať, bolo čo? Příčina, proč jsem začal rapovat? Alebo kdo ťa oslovil? První rap jsem udělal v 6. třídě i s nějakým svým instrumentálem. To bylo jako normálně, to ani nemělo jako beat, to bylo vyloženě jo, a nějaká jako melodie. A do toho jsem tam rapoval nějaký jako srandovní takový rap, to byl. No a jako nějak jsem s kým začal, nevím, tak jako bavilo mě to vždycky, nějak mě to chytlo, no. Kdo bolo inšpirácia? Tafrop nebo bejvalej Kilas. Za inšpiráciu. No dobre, tak vyber si teda, kam chceš ísť. No tak rytmu se tebe asi, no. Tak ja zdravím, kámo. Ďakujem, že si ma vybral a vidíme sa teda... Jen tak, kámo, zkrátce bych řekl, dobrý hlas za mě měl. Kámo, za mě, když v dnešní době děláš old school, tak by to mělo znít úplně po piči, že bez chyby. Yes. Protože víš, jak když děláš v dnešní době old school, tak lidi to musí už prostě vědět, že to je po piči a ne tam mít žádné chyby, takže... Jasně, no. Takže tak. Dobré, okay. V vašom dieli, alebo jako to je, jo? Tak jo. Jo? Tak díky moc. Taky děkuju. Měj se hezky. Čau. Okay, čau. To já nevím, akože, či uvidíme něco lepší ještě. Kámo, to byl tlak jako velký na hlavu. Brácho. Let's go. OK, nazdar. Ahoj. Nazdar. Já jsem Chain. Tomu ver. Nazdárek. Nazdar. Jak se máš? Počkaj, nalistujeme Hezky se mám, jak vy? Dobře, ty vole. Konečně přišel někdo 3 metrový. Z Chebu. Ty, bičo, tak pojď. Pozerám, že trap a drill, hej? Jo, drill. Bagbí nemůžou šít, já nejsem takovej smrt, že budu se s ním táhnout. Měl jsem sexa, naposled párno, sedu na fetej, stojím na trávu. Ale máš napsaný. Kámo, ten beat už byl od někoho jiného jsem slyšel už. Ej, kdyby repoval Romix, tak by repoval tak. Ale pozor, Romix má nahraný freestyle, kámo. Já vím, já jsem slyšel, no. A jako fakt. než slyšel, říkal mi to, jakože to má. Jinak shoutout Romixovi, zdravím tě, brácho. Romix foto. Čau. Zní tak, kamo. Že každý rap autor na české scéně mi přijde spíše podprůměrný. Ano. To je dobře, to je dobrý mindset. To je dobrý mindset. Že si to neuž, že si prostě skončil si, že si trásol, že si bol úplne v piči z toho, že čo vlastne robíš. No to ne, ale jsem spal hodinu a trochu jsem to nestihl. Tomu ver. Dúfam, že si s tým OK. Jsem s tím OK. Tak si daj 10 klikov a spánek. A vidíme sa. Díky, bro. Díky taky. Čau. Čau. Díky. Naschle. Zdar. Zdravím, šéfe. Jak se máš? Jde to, mám trému, ale zajebem to, ne? Nevypadáš ale nervózní. Tak. Má, už viděl, vyšiel dozadu. Viděl tebe. Ne, ale prišiel si tak, že my by sme mali byť nervózni. Doufám, že budete. More to vím, že chtěli by pít, more tak pičo. Ještě raz a odzad. Jinak jako tohle nevadí, no, to se prostě stane, no, to se dá znova, jakože to nevadí, ale už začal dobře, to jsem zvědavý, co dá. To daj. Nebráško, pust to tam, já už. More to vím, že chtěli by mít takovou flow, jako mám já. Když přijdu na beat, jdu ho zapít, oni se ptají, kdo je big. Hej, ten hlas je moc v tremě, hoši.
Oni to ví, jaký mám mít a ty kokos, Jo, ale myšlenka dobrá, jako zní to dobře. Kdyby neměl tu trému, no. Jo, ale jo. jakože ten hlas je moc vytřepaný, kámo, moc. Jo, jde slyšet, jak mu přeskakujou tóny, kámo, v tom hlase, no. Ale kámo, může být z něho něco. Za mě táhle nějak zmrt, jako víš co. Je to tak. Ty jedu sám, proto to takhle more už mám. Zajebu stry, takhle to dám, OK. Oni to ví, že tady to znám. Oni to ví, že takhle to mám. Jakou tu dobu to do piče znám. Oni to věděli, takhle to mám. Poslouchej rapery, který to neumí, který by chtěli být jako já. Takovej zabijak se už neobjeví, proto to do tebe teď střílim pau. Modeš jak poslouchej rapery, váš rap už stojí do piče už na piču. Proto ty rapery nevidí, proto tak střílim a proto to po picu. Modeš jak nevidíš, neslyšíš chtěl. Mně to přijde, jak kdyby teď začínal, kámo, a furt tam dává to. Proto ty rapery, proto nevěděli, toto když začínáš, víš, že proto, ale furt dáváš také ty, jakože třeba je to jeho styl, ale slyšíte to, ne, že proto ty rapery, proto nevěděli, rapery nevěděli a to víš, a proto... Ale zase na druhou stranu, jak to teďka má, tak nezní tak vystresovaně. Ne, už se do toho dál, ale... Že víš, že už je v tom a tohle asi moc dobře umí. Jo. Už je v tom si jistý. Jako asi jo, no. Ale ten text, no, slabý trošku, ale jakože dobrá, ale... Jo, jako nabral flow, kamo, ale hodně opakuje slova, hodně. Jo. Ale jako to je v pohodě, když je to třeba jeho styl a dělá toto, tak jako to je v pohodě. Jo. By si zajebat, proto to nejde, šapon napadne, proto to jebujeme, proto to takhle do piče to strejbe. Stále to píšeme, stále to pičo máme, nemůžou pičo rozjebat, stále to pičo máme, nemůžou pičo znát, jsem to pičo mé plán, který to pičo mal, který to rozjebal. Ty koko, čo jsi tam dával? Ale Říkám, ne, jakože dobře, jakože artikuloval dobře, ale to ne. Tady to pičo má, tady to pičo dá, tady to pičo má, tady to pičo, víš se, takové, ten texty jsou slabé, no. Jo, pořád dookola, no. No, ale jako dobré, jako kdyby, tak kámo postoupil ten Matt, víš, nebo jak jsi říkal, je pravda. Takže, vidíš to. Jako, no. Zase si musíš uvědomit, kámo, že Matt postoupil z důvodu toho, kámo, že, nevím, víš, že kvůli jeho postavě, že už tam byl nějak prezentovaný, víš co. Na rozdíl od něho, tam asi se už bude záviset na jejich chybách, nevím, uvidíme. Za mě má tady tenhle jsem mnohem lepší flow teda. Aško, musím něco uznat a chci se omluvit, zajebal jsem freestyle, protože mi vypadl text. No a to je právě, že na piču. To bolo počuť. Aha, tak to je úplně o něčem jiném, jako když si dal freestyle, tak to v pohodě. To je v pohodě. Děláme rap, jak to říkal mě Smek, děláme rap, máme to mít trochu v piči. A každopádně dívej se, co mu řekne někdo. Myslím si, že mu to někdo řekne, že to neměl říkat, že to je freestyle a že se nemohl omluvat. Myslím, že to někdo řekne, mě to taky řekli. Jak by řekl Rytmus minule. Šmelotiny, more, Romák. Na tých rýmoch, no. Mám, nám, já. A proč? Tréma před tebou, brácho, no. Jak predo mnou, ale Tak odmala tě poslouchám a chci být jako ty, no. Pred tebou, brácho. Píči, to si to ma teraz citovo trošku rozjebal. No, tak teraz ti ja dám na srdce, musíš si ho vybrať, brácho. Nemusím. Ak máš srdce. Nemusím. Bol tam cítiť ten stres do piči. Chápeš? Ten už příště nebude. Slubuješ? Já to nemusím si bourat, já to vím. Ty kokot, OK. No tak u mňa, bráško, zabralo iba to, že si mal akože stres a potom som ti, kámo, nerozumel, čo si repoval na konci. Čo to bolo? Ten double time, no. Že si mal také artikulačné problémy. Škoda ten stres, že ti to dojebal, víš, že Víš, máš, to je vole, jedna super šance. jméno, kámo, dobře si vybral beat, vole, dobrá flow, všechno. A jsi velký frér, vole, ty máš přijít a nachcet mi do huby. Víš, jak to myslím, a ne být jako nervózní, vole. No, lebo to je škoda. Tá chôdza, čo si dal, sme čakali, že to tu rozjebeš. Jo, on tam mal nejaké momenty, kde ako nakladal. A potom si to zase dojebal niečím, vieš, že... Můžu ještě jednou. No, ja si myslím, že ne asi. Rytmus, daj mi šanci. No, asi piči. Asi piči, brácho. To nemôžeme tak, vieš, lebo... A já vím, že prostě na tohle mám. Nemůžeš mi říct, ať jdu pryč, když si neslyšel ten text. A prostě nemůžu říct, že na to nemám, protože já vím, že na to mám. A teraz mi povedz, že či každý, keď sem príde a zajebe mi, že keď sa pomýli, že môže ísť ešte radšej... Dobre, ale každý není takový zabiják jako já. A za to tě uznávám. A čo keď to každý povie o... Bráško, jde vidět, jakože sebevědomí, jak chci, ale pozor, to se mi jako líbí po jedné stránce, kámo. Zase jo, kámo, ale Pozor. zase i drze zároveň, víš co? Jo, jako, ale když řekl třeba Rytmus, dej mi šanci, jako to jde vidět, že hledám, že to chce. Jasné, a Víš to co? cením též, no, víš co, jde si Víš pro co, to. nebojí se říct prostě, jiný by tam šel a řekl by, jo, dobré, ale on prostě jenom řekl, že jo. Jako už je asi moc sebevědomý, ale po piči vypadá dobře, strašně a
oni by ho nechali postoupit, ale on vypadá strašně dobře, víš? Strašně dobře, strašně dospělé a už čekali, že tam naběhne a tam to sežrat, víš? Jo. A to je třeba trošku aj zklamalo, víš? Možná proto on nechce. Možná mu dá šanci, uvidíme. To souhlasím a mezi egem, kámo, a sebevědomím je hodně tenký let, takže to je... Vieš čo? Spýtaj sa Racera. Spýtaj sa jeho. Chápeš, kámo? Racer to dojebal, poďakuj mu. Ty, jak si delegoval. Dobré. Na Honzu. Díky, bracho. Na pána. Čau. Nejste zabijáku. Já jsem Emslem, budeme 22 let, pocházím z Kladna a přihlásil jsem se vlastně sem do Macu. Bro, kámo, ten je vystresovaný. To jsem chtěl říct, jenom u rozhovoru, to je prostě, víš co, už tam je ta tréma. Ale Braško, po jedné stránce, čím víc jsi vystresovaný, tím víc na tom záleží, si myslím. Yes, kámo, to neříkám vůbec, víš co, já jsem sám taky stresář a viděli jste si moje úvody, jo. Takže je to velmi náročné a ještě jak mám problém s artikulací, tak já cením tyhle lidi a doufám, že se mu to podaří, uvidíme. To bude kámo asi introvert, si myslím, víš, jako možná proto. Určitě. Ale nevím, že prostě to uvidíme. Jo, kámo. Kvůli tomu, že bych chtěl předvíst, co ve mně je. Ten rap jako pro mě není jakože nějaký koníček nebo tak, pro mě je to spíš jako takový ten můj smysl toho života, protože... Kámo, že on bude brečet za chvilku, on bude brečet. Zní tak. Ale Westside hodně na Tupaka to hodil. Ale ten reťázek, ty kokos. To jo. Není to z New Yorku, že ne? To doufám. Podoba mě, tak pojď najdi mě, tolik verzí, že nevím, která pravá je. Koukni na obličej, uvidíš dvě tváře. Tohle není sen, u hlavy gun 9 garáže. Na jedné ruce voda, na druhé krev. Poslouchej pár, jsem hladově jako lev. Můj rap nejde vysvětlit, je to můj duší prokletý jev. Pořád jenom dál hledám kdo jsem. Oni říkají, že to vytáhají to nosem. Stále chtějí, abych padal na zem. Nepřetrhnou tady můj infinity frazem. Noční můry prováděným hlasem. Tik tak jsem omezený svým časem. Tik tak jsem omezený svým skurveným časem. Kokos, asi se vžil do toho. Kámo, musím říct, vole, na to, že jak byl vystresovaný, frajer jako víš co, nevěděl, která bije, z ničeho nic vzal mic a jako jo, nebyl jako žádný zasek, kámo, na rozdíl od toho, co byl minule, kámo, teďka co předvedl, vole, obdiv za mě. Já jsem si myslel, víš co, kámo, že on tam půjde a že se stopne, sekne, úplně, že právě teď jsem si myslel, kámo, ale z ničeho nic to tam nasekal a všechno cajk. Dal to, no, že se nesekl, no, nějak moc. Jako trochu protiva style. Já neznám moc protivový track. Já tež ne, ale slyšel jsem asi jednu písničku, jo? Jako trošičku, no. Tak když ti to tak jako že ťuklo do hlavy, jak víš co. Jsem Kidriu, jsem z Kladna. Brácho, to je ten, co byl minule, ten, co byl vyfetovaný, ne? Je to on, kámo. Ano, byl to on, kámo, byl to on. Jaký myslíš ten jakože... Ten, co byl, kámo, že tam úplně ani rozmazali i tvář. To není on, ne? Je to on, kámo. Ale já jsem si říkal, že Kidriu, to jsem neslyšel, to je on. No, to je on. Fakt? Yes. A i ten styl jeho, a však počkej, ono se to určitě tam z rytmus něco vytáhne, jo? Si myslím. Asi okay. Jo, uvidíme, jestli třeba kecám, možná, sorry. Dělám rap, žiju trap a už ne... Hej, možná to je on, možná je to je on. Já jsem si jistý, ale... Je to on. Mám zničený red. No, tak minule jsem to dojebal, byl jsem tady na minulém ročníku a to jsem 4 dny nespal a teď jsem 4 měsíce čistý. Jako musím říct, že vypadá líp než předtím, o hodně, takže se autokopy, ale už jenom toto cením, kámo, zajebal. Je tak, kámo, minule byl úplně spocený celý. Ale co zase na tom pravdy, víš co, jestli měl 4 měsíce detox. Ale... Je to vidět. Ale jde to asi vidět, jo. Jde to vidět, kámo, oproti minule, tak fakt to jako... To určitě. Já mu držím palce, uvidíme. What's up? Číko, zabijáku. Serus, more. Scammer. Všetko by si dal do krypta, hej? Tomu ver, shoutout Crypto Cartel Gang. Se mi líbí, že tady sleduju jen Itálii, Francie, Německo, tak doufám kurva, že to bude znít tak stejně dobře, vole. Ještě víc, bro. Let's go. OK. Dobre, beat zabil. OK, bro. To je moja krvná skupina.
Řekni mi, co je život, za kolik bráš duši, kolik drog ještě zkusíš. Jedeme tvrdě do konce, vítej dope game, tohle není soutěž. Řekni mi, co je život, za kolik bráš duši, kolik drog ještě zkusíš. Jedeme tvrdě do konce, vítej dope game, tohle není soutěž. Nejsme jako vy, neposlouchám vás pičo, přišel jsem udělej místo. Fake nemůžu vystát, dobře poznal si Krista, poretáhl si na za nos. Buď si pusy nebo vítěz, jsem v pekle div jak čerti. Kolem je můj tým, ta děvka je svít, prazáků z nich, nikdy neužij ďáblovi, sekám to jak perž. Kámo, zdá se mi to, nebo se kouká do země? Kámo, Nevím, kámo. Že víš, že mi přijde, že jde takhle dolů a jakože jim to nedává tak sežrat, jak by měl, kámo, víš co? No jasně, jako víš protože... co, já nejsem žádný rapper, jasně, nemám, ale, kámo... ale jako divák, jak se koukám, nevím. Ale kámo, to je tím, že prostě ty se soustředíš na to, že to nedojebeš. Jasný, ale kámo, já tomu rozumím. Já mám, jenom říkám, víš co? Že jak říkal, jak tam přišel, jak je sebevědomý, víš co, a jaké měl keci, moreserus a také, nevím. Tak myslím si, že by měl být, víš, asi na tom. Za mě už moc ego. Kdyby to, tak má lepší vybrat si jednu osobu z poroty, na kterou se bude dívat celou dobu a víš jak, nemůžu mu říct, že se díval do země. Šan, kouřím band, vyfukuju mrak, vítám na to krskem tak jako drak, fující křičím a lach. Tak čím to je pičo? Chcem money rain, do už nejdu, jsem na konci tam, kde je duha, byl jsem na dně zaklený vodě, nemáme respekt a emoce žádný konině. A tak. No, je to kámo surové, to je brutálne, je to surové. Podľa mňa repovo to necítiš. Jinak beat je po piči, takové beaty teď aj děláme s mojím beatmakerem, podobné. To je pičo tvrdé jak cip. Shoutout mému beatmakerovi. To je môj názor, brácho. V pohodě, brácho. Vieš, že máš tam jako problémy, či už artikulačné alebo rytmické. To je mambo. Je co? To je mambo trošku. Já jakože, on zajebal, jakože mu nejde moc rozumět a on zajebal, že to je mumble. Ale jak, kámo, když to dáváš do takového beatu? Víte, co je mumble? Nevím, kámo. To je, že jede beat a ty... To je do Ketino třeba. No, tak to je mumble. Okay, no. A toto vůbec není mumble styl, protože mu nešla artikulace, tak to je mumble, no. A kdyby se to snažil aspoň nějak propojit, když vím, že mi nejde artikulace, tak se to budu snažit nějak propojit. Víš co, a to by bylo zajímavé třeba. Však teďka, jak vydal, vole, Eva Farna, ne, Ernesto, s tím, tak tam byl Japson. To je také podobné, no. No, tak jako to jo, no. Co to je? Mumble rap. Je mumble. Ne, počkej. Ta rytmika nebude mumble. Mumble musíš mať aj rytmiku, keď máš mumble. Však jo. No, tak to je můj názor, Bláško. Díky. Přemýšlím, mně se líbilo, vole, mám rád tady tu jako dark side energy. Vypadáš dobře, mám rád, jakoby, když záporák nadává. Když je někdo zmrt, prostě to se mi líbí. Byly tam strašné chyby, ale jsem takový 50/50 ještě. Počkám, co kluci. Presne. Bolo tam veľa dobrých vecí, ale aj veľa zlých vecí. Tá energia, tá temnota, aj ten look, CC Gang, všetko. Jedna moja časť mi hovorí, že nech ťa zoberiem a druhá, že tak teraz počkáme ešte, čo Anet povie a uvidíme s Robinom. Ale energii máš fakt jako brutální, no. Až vlastně nevím, jestli mám cokoliv říct. Úžasný, ne? No presne, že dal beat, no. bolo to surové. A čakal som, že to viacej bude ešte. Ale dojebal si to presne tým. Jak říkám, kámo, na začátku tam přišel, jak kdyby ty vole, víš co, spadla, vole, mrakodrap hned. Víš co, kámo, ty tam... yes. Dívej se, kámo, ty, když tam přijdeš a budeš hned tak sebevědomý, oni si udělají obrazek a čekají víc od toho, víš co. Takže když tam přijdeš co nejméně prostě, nevím jak tomu říct, neskromný, prostě nejméně prostě jakože akurát, že prostě přijdeš, pozdravíš, víš co máš říct, že jsi frajer, ale nemusíš pět dělat ze své frajera, že jsi frajer a pak uděláš ještě víc, než si v tom intru dal, chápeš? Jakože tou technikou. Hele, já asi říkám jo, no, ke mně, máš otevřeno, jestli chce byl taky, tak si musíš vybrat. Dobre, vyber si z nás dvoch, koho chceš. Robin Zoot. Let's go, baby. Originál. Tak jo, tak vítej. Dobre, postupuješ ďalej. Thank you. Měj se hezky, čau. Musíš sa zlepšiť, hej? Yes, sir. Tak minule ta příprava nebyla úplně 100%, moc si toho nenaspal. Jak to bylo dneska? Ale předtím jsem 4 dny nespal, teď jsem 4 měsíce čistý, připravený to vyhrát.
Tak vidíš, že se ti to vyplatilo, jsi v týmu Robina Zuta, jak jsi s tím spokojený? Hodně spokojený, máme podobně docela dost společného. Já jsem z Kladna, on je z Ústí, samý fety, pikčoviny, herny. Tak jo, držím palce. Dík. Zárek Párek, já jsem M. Trudy. Přihlásil jsem se, abych ukázal, co v sobě mám. Čekám, že aspoň trošku mi to něco dá. S 1 000 000 korun bych třeba si koupil drip víc a garzonku možná. Zdar. Ahoj. Zdravíme. Zdar, Adam. Já jsem M. Trudy. Jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Jo, dobrý. Jsi nervózní? Jsem nervózní. Nebuď. To se lehko řekne. Já vím. Tomu ver. Prečo ťa sere Sergej najviac na scéně? Protože jakoby... Kuběnka Twin, ty vole. A... Kaj vnímal ten frajer. Se díval úplně jinam, hej. Jak se máš? Jo, dobrý. Jsi nervózní? Jsem nervózní. Nebuď. To se lehko řekne. Já vím. Tomu ver. Prečo ťa sere Sergej najviac na scéně? Protože jakoby nerapuje moc a... Protože prca kluky. Přebírám mu, vole, jo, přítele. Spíš zpívá. A mě to prostě sere. Potom tě ona sere. A ty budeš rapovat? Yes. OK, tak se těšíme. Já jsem over vyzmrdí, nechci zažít šiškovnou, já tady žiju... Promiňte, skipněte ho, prosím, na co už? What's up, zdravím všechny. Čau. Taky zdravíme. Čau. Tu vidím, že nejvíc asi Big Pan. Je to tak? To bol spokojený z jihu. DJ Face zasadil mi mocně bumbe prožil, abych dožil se té doby, kdy do mody se zas vrací ožen. Požil jsem dožil tenhle prvotřídní zločin, aby očival slepej, na tu cestu statně skočil. No, teraz buď modrý. Ty pičo, aj modrý schybí. Kámo, jenom zkrátce řeknu, ty vole, frajerovi šlo každé slovo rozumět. A to cením, já mám rád takové, jako, že když mu fakt rozumím. Yes, kámo, a hlavně, že hned takovou oldschoolovou energii měl, víš, že a hned dělal, hned to nakladal, víš co? A hlavně ještě tak, jako, že šel jsem do rytmu, víš, jakože bavil mě. Je tak, kamo, nebal se toho vůbec, víš jak, jel si do toho svoje, kamo, a fakt dobře artikuloval, kamo, a všechno, takže parada. Hele, máš dobrý projev, se mi to líbilo, že to bylo jako sebejistý, ale to není to, vole, můj šálek kávy, no. Chápu. Jakože do mýho týmu ne, ale zatím podle mě je to asi nejlepší, co jsme tady dneska viděli. Velké díky. Teraz ti ukážem, jak být správný diplomat, jo? Ne.